Tak ať zkrachují, nechápu, proč bychom měli mít 40 tisíc hospod, když jsou to ve většině případů jen putiky, kde se nalévá alkohol. Slova odboráře Bohumíra Duvka pro CNN Prima News nadzvedla část podnikatelů i politiků. Jsou krachy restaurací jen očistným procesem, jak tvrdí? A kdo za podnikatelské pády může? Koronavirus nebo vláda? Hosty DVTV jsou právě Bohumír Dufek, předseda Asociace samostatných odborů a také předseda výboru podnikatelských odborů Radomil Bábek. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Nehorázné a úplně mimo, bolševická nestoudnost, pohrdání poctivě pracujícími lidmi. I takhle někteří veřejní činitelé hodnotí vaše slova. Pane Duvku, nepřestřelil jste, trváte na tom, co jste řekl? No, pokud vezmu ten úvod, tak si myslím, že to v této době se mohl vyjádřit jinak, jinak všechno ostatní, co je v těch, řeknu, otázkách odpovězeno, tak si myslím, že čas ukáže, že pravda je na mé straně. Ale za tu větu byste se omluvil, myslím, za tu tvrdost v ní. Tak nepoužil bych slovo omluvil, ale použil bych jiné výroky, když to řeknu v kontextu toho rozhovoru. Jaké slovo byste tady použil? Že pokud se někomu nebude dařit v podnikání, tak samozřejmě pokud nenajde pro sebe uplatnění, tak bude muset jít opravdu na úřad práce, protože to není žádná ostuda, že někdo bude na úřad práce, protože stát tady vytvořil určitý systém a ten, kdo nemá příjem, tak úřad práce mu zajistí, že nebude muset platit minimálně nemocenské, protože jinak by tento člověk zvedal další podíl svých dluhů, které by měl. No ale co očistného je na tom, že krachují hospody, které nedostaly šanci se krachu vyhnout, protože prostě museli zůstat zavřené. Ano, ti lidé půjdou na pracák v úvozovkách, ale ti lidé nekrachují nebo nebudou krachovat, protože by byli neschopní, ale budou krachovat, protože jim stát neumožnil podnikat. Víte, v tomto systému jako všichni v roce 90 zvonili klíčem a těšili se na tržní hospodářství a v současnosti prostě musíme všichni pochopit, zaprvé zaměstnanci, že nebudou mít jednu práci celý život, ale že těch prací vystřídají víc, tak jako někteří podnikatelé v dobách, kdy se jim dařilo, tak byli spokojení, ale musí počítat s tím, že můžou přijít doby, kdy se jim dařit nebude a pak samozřejmě to bude pro ně velice složité. A ta situace dneska, řeknu, s touto nemocí, takových věcí může být za, řeknu, jeden lidský život několik. A tady v tom případě ano, pak bude muset přijít stát a bude muset říct, co s tím uděláme. Neříká pan Dufek možná sice nepříjemnou, ale pravdu? Není současná krize skutečně v mnoha případech jen očistným procesem, který funguje? Tak ne, tahle krize určitě není očistným procesem. Já nejprve dovolte, abych ocenil to, jak se pan Dufek dneska vyjádřil, protože já skutečně si cením toho, že dokázal říct, nevyjádřil bych to takto a možná bych to, jak si to vyjádření posunul, tak jak jsem to pochopil. Ale obsah zůstává stejný. K tomu, myslím si, že ne. Pan Dufek řekl, že když se jim nebude dařit, můžou krachovat. A to já můžu jednoznačně podepsat. My jsme na to zvyklí, podnikatelé. Když se někomu nedaří, tak třeba zkrachuje. Ale tato situace, na kterou jste se ptala, to není situace, v které se někomu nedaří a krachuje, ale krachují nebo budou krachovat proto, protože vláda velmi neprozřetelně a neprozíravě vypnula ekonomiku a nedala nám šanci těm hospodám, malým krámkům, zatímco velkým řetězcům dává šanci si hodně vydělat. Malé krámky jsou zavřené a to se domnívám, že není správné. Tedy v tomto smyslu si myslím, že si s panem Dufkem rozumíme. Když to někdo nezvládá za normálních okolností, zkrachuje. Ale toto je situace, která není normální a jestliže vláda je příčinou toho, těch existenčních potíží těch podnikatelů a živnostníků, malých podnikatelů a živnostníků, tak jim musí pomoci to překlenout, aby mohli prokázat, jestli to zvládnou nebo nezvládnou. No ale neprotahují teď mnozí podnikatelé svou existenci s využitím koronavirových podpor, protože řadě z nich, a hodně se o tom psalo, se nedařilo už předtím. Ne, tak to není. Ti, kterým se nedařilo předtím, tak ti přece zkrachovali. Protože pokud jak si mohou dospěli, mohou teď využít podpory pokud a krachnout až dospěli až do této doby a dostali podporu, taky dostali jenom tehdy, jestliže měli pozitivní výsledky. A ještě prosím poznámka, pokud někoho vláda protahuje tou krizí a skutečně mu permanentně pomáhá, pak je to 800 tisíc zaměstnanců, kteří dostávají příspěvek antivirus. To není příspěvek pro zaměstnavatele. To dostává 800 tisíc zaměstnanců již 8 měsíců. Nic takového malí podnikatelé a živnostníci nemají.